máme tady sušení sena 25. Teď jsem tady před chvilkou začal. Ono to zas tak velký není tady, ale je hodně klikatý. No, je to hodně tady prostě klikatí se to tak, že to chvilku potrvá, ale vypadá to, že je dobrý. Pěkně je to 2 dny posečený, už to krásně prosychá. Myslím si, že klidně zítra na večer by se to dalo nahrabat a v neděli slisovat a odvízt. No, naštěstí dnes ani není zas takový vedro, asi 25, což je ještě pohoda. Oproti tady, kdyby bylo třeba 30 až 35 stupňů, to už by byl masakr. Je to ještě takový zelený, tady asi svítí až na večer, ale tady jinde to už vypadá líp. Takže tak. Teda chvilku mi trvalo, než jsem to rozložil, protože to je patent jak kráva teda. Pak tam. Ale krásně to řádkuje. No ještě, že to má trošku záběr, ten obracák, tak to je jedna báseň. No, tady prostředek ještě. Teď tady otočka. To nebudu zvedat ani, když už to tady mám obrácený, protože proč, že? Tak se to převrátí znova, no. Aspoň se to víc načechrá. Tady vidím, jsem nechal ještě takovou špicu. Je pěkně na prd. Tak poslední kousíček složit a jedem na další kousek. Ještě teda 2 kousky, ten jeden má snad 3 nebo 4 hektary, takže tady to má tak hektara půl. Takže tam to bude srandička, no. Tam to bude srandička. Spoječku. Tak, dotáčíme. A jo, to se zase musí odjistit. Aha. Nevadí. Poradíme si, že jo, sice blbě, ale poradíme.
To leze jak vole posranu. Hej, tady ten volnoběh to už mě taky docela vytáčí. Tak. A jedem dál. No a teď je to tady co úplně na hovno to vyjíždí. Tady není vidět prostě. Tam prostě není vidět. Takže nyní si ukážeme, jak to neumím rozkládat. Jo. Vezmete tady za ten špagát, zatáhnu a ono hovno, že? Musím trochu. Ale už to skoro bylo. No. Toto mám tak rád, ty vole. Toto mám tak rád. Tady to rozkládání. No a jedna strana. Baznek. Teď tu druhou ještě. Ani hovno. Kámo, proto tady máme tento nástroj. Šup. Tak. A tento nástroj mi velice usnadňuje práci. Je to takzvaný klackátor páčidlo 3000. Bez toho by to asi moc nešlo. Tady ta louka je hodně klikatá, hodně s ostrůvkama. No prostě sviňárna největší, co může být. Ty kráso. To mě nikdo neřekl, že to tady tak křiví. Tady toto prostě, to je síla tady takový zátočiny. Já říkám, že mi to nevinde. Jo, ale nevinde. Blbý, no. To je prostě za trest. Tady toto. Zas sem zajet, zas zpátky. Nevím, jestli to tady vytočím. Srnka. Jo, takže tady to možná vyberu. To jsou prostě zákruty jak prase. Kráso, tak tady je to dobré kousek.
Me to sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun, and yeah, me too. What I want when I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, 'cause girls like you run around with guys like me to sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun, and yeah, me too. What I want when I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, 'cause girls like you run around with guys like me to sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun, and yeah, me too. What I want when I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.